Takže díváme se do příkopu hrádku Lom, který stojí asi 5 km od města Tábor. Tady je v současné době velice zarostlý. Na jeho areálu v centru je dokonce vysázen mladý porost bukový. Tady se díváme na další příkop, který odděloval hrad od okolí. A vlastní hrad stával tadyhle vevnitř. Tam se půjdeme teďka podívat jenom tak náznakově. Hrádek vlastnil hejtman Poberta z Lomu. Hrádek stojí takto nad polem ve výběžku lesa. Tady se opět díváme do jeho prostor. Zřejmě příkopu, tady je dokonce i přerušen. A jdeme se podívat blíž do vlastního areálu hradu. Ten se nalézá tady za tímto plotem a je nově osázen, takže zřejmě byl setřen veškerý hradní pozůstatek a veškeré artefakty, které se z hradu dochovaly. Kop. A tady ještě jeden pohled na uměle navršený vál, příkop a hrádek, to nově osázené místo. Je takto obehnáno plotem, podle čeho jsme poznali, že jsme správně. Takže nalézáme se v Sezimově ústí a můžeme si přečíst, že v místech této zahrady stávalo sídlo pánů na ústí. Podle tady místních lidí je toto místo, kde vlastně husiti odsud potom odešli směrem na Tábor, který je odsud asi 2 kilometry. A my předpokládáme, že podle našich nějakých historických, co jsme si našli, pramenů, by to měl být takzvaně starý Tábor. Jo, já jsem to oddalil. No. To je Daněk. Jo. Takže ještě před úplnou tmou jsme zavítali na Kozí hrádek, který jsme počítali, že bude zavřený, ale nepamatovali jsme si, že je otevřený jenom květen až září. Ale každopádně já jsem na tomhle hrádku už jednou tajně byl v jeho areálu, takže až zase bude někdy cesta okolo, možná, že se nám podaří se dostat dovnitř i se vstupem a s razítkem. Jako sídlo drobného šlechtického rodu se tvrz Liderovice připomíná roku 1400. Ve druhé třetině 15. století jsou zmiňováni aksamitové z Liderovic. To jméno se tady traduje dodnes, a to tím, že je to název firmy. Patrně se zde narodil vrchní hejtman bratrských oddílů v Horních Uhrách Petr Aksamit. Tvrz sloužila různým rodům, například Bukvojové a do počátku 18. století. Že na tvrz se díváme ještě odsáď. Pokouším se tady natočit masivní opěrák, který je na té tvrzi pozoruhodnej. Potom opěráky jsou i ze zádu. Támhle to je zřejmě pamětní deska. Nacházíme se pár kilometrů od Tábora, kde před sebou vidíme zámeček na Myšl. Je to takovej právě malinký, tak se nám líbil, protože se nám normálně zámky nelíbí. Každopádně nový majitel statku Mikuláš Franchimund z Falkenfeldu nechal kolem roku 1668 opravit stávající sídlo a z části ho rozšířit v barokním stylu. Koukáme se na samostatný objekt. V podstatě já tady nemůžu teďka okamžitě najít, ale je to dvoukřídlové patrové stavní s válcovou nárožní věží. A je tady totiž těch objektů několik, proto se v tom moc nevyznám. Díváme se na Petrovickou tvrz, spíše jí teda zříceninu, dá se říct. Byl to původně jako zámeček, ale v roce 1725, takže to je docela teda mladý, František Leopold Voračický z Paběnic ho nechal vystavět a 8 let na to tady zemřel. Je tam i kaple Panny Marie s nástropními freskami, ale pochybuji, že to dneska bude vidět. Je z části zřícená budova s mansardovou střechou a věží a spustlý park. Takže takhle vypadá nějaké nádvoří
mezi křídly tady tvrz nebo zámek je takto zpustošen absolutně. Tak to vypadá zámek. Někdy by tady měla být i ta kaple, ale deští jsme tady a hledat se mi to už nechce. Poslední pohled tady na klenutý most, kterým bylo zpřístupněno první patro této budovy. Nacházíme se na místě, kde stávala tvrz Buchov. Sídlil zde zemanský rod Buchovců z Buchova. Tvrz byla založena v polovině 14. století. Nacházíme se právě na ostrovku, který je krásně viditelný. A tady stávala obranná věž. Ostatní budovy tvrze stály na východním břehu Rybníka. V podstatě je to spojeno se jménem Jan Zbyněk, v podstatě Janem Žižkou, vlastně i byl ten Zbyněk pospolu, Chvalem z Machovic a tak dále. V podstatě mělo to, co i dělat s hradem Příbinice, který známe už dávno. Správcové další, Jan Žižka, Oldřich z Rožemberka, Čeněk z Wartemberka, Hinek z Prusina z Lichtenburka a Jan Sádlo z Smilkova. Takže Zbyněk Buchová, majitel a zakladatel, je velice významný historicky. Tak. Takže tvrz zanikla v 15. století, je zde připomínán i Zikmund Korybutovič, který byl kandidátem na český trůn. Tato tvrz je spojována i se jmény Orebitů a jim podobných potom za husitů. A tady zřejmě potom stávala ta tvrz jako taková, tam nebyla ta věž. Takže teďka